Nedávno jsem si procházel stará videa na tomto kanále a povšiml jsem si jedné pro mě překvapivé věci. U jednoho z prvních videí se totiž množí dotaz, jak Sirius Black dokázal utéct z Azkabanu. Při vytváření videa, proč je Azkaban tak hrozné místo, které mimochodem najdete tady v kartě, mě vůbec nenapadlo, že je zde tolik lidí, kteří Siriusův úplný příběh neznají, zřejmě kvůli tomu, že nečetli knihu. Takovým divákům je určeno toto video. Ti, co knihy četli, si tady mohou svou paměť jen hezky oživit. I tak ale doufám, že vás tento díl Potrovy hodinky bude bavit. Sirius se narodil do starobylého rodu Blacků, který vždy inklinoval ke zmiozelu a černé magii. On sám byl ale vyloženě černou ovcí rodiny. Nebo možná bílou, když mluvíme o černé magii. Nejenže se dostal do Nebelvíru, ale také měl poměrně pozitivní mínění o mudlech. O tom svědčí mimo jiné i plakát mudlovských děvčat v bikinách v jeho ložnici v domě číslo 12 na Grimoldově náměstí. No a to, že létal na očarované motorce, je pak známo už z prvního dílu. Kdo ví, jestli by to tak bylo, kdyby se při své první cestě do Bradovic nesetkal s Jamesem Potterem, který se od tohoto dne stal jeho největším přítelem. Právě s Jamesem prožil Sirius většinu volného času v Bradavicích, doprovodu Remuse Lupina a Petra Pettigrewa. Právě díky vlkodlaku Lupinovi se společně se zbývajícími autory Pobertova plánku naučil schopnost zvěromagie a dokázal se proměnit ve psa. A to v jeho útěku z Azkabanu hrálo obrovskou roli. Důležité je také dodat, že Tichošlápkovi, Červíčkovi a Dvanáctrákovi se podařilo své schopnosti zvěromagie před okolním světem utajit. Po ukončení školy zůstali všichni čtyři přátelé neustále v kontaktu. Stali se členy Fénixova řádu při válce s Lordem Voldemortem, ale jen tři z nich zůstali loajální. My samozřejmě víme, že to byl Petr, kdo zradil Harryho rodiče, ale právě tento čin měl podle všeho dohnat Siriuse až do Azkabanu. Potrovi díky věštbě, která byla věštěna před Albusem Brumbálem, totiž věděli, že na ně pán zla chce zaútočit. Rozhodli se tak využít Fidéliovo zaklínadlo, kterým se hodlali před ním ukrýt. Kouzlo funguje tak, že je jednomu člověku svěřeno tajemství. Pokud ho on sám nevyzradí, nikdo se nemá šanci dozvědět, kde se Lily, James a Harry ukrývají. V plánu bylo, že se strážcem tajemství stane Sirius, nejlepší přítel Jamese, kmotr Harryho. Ovšem on sám přišel se scénářem, ve kterém v této roli figuroval Petr. Voldemort se určitě vydá hledat jeho a ne méně talentovaného, bázlivého čaroděje. To ovšem Sirius netušil, že Petr už celý Fénixův řád nějakou dobu špehuje. Petr pochopitelně svému pánovi vyzradil ono svěřené tajemství. A když došlo k tragédii v Godrikově dole, bylo Siriusovi jasné, co se stalo. Petra dostihl, ten byl ale rychlejší. Zaklínadlem zničil skoro celou ulici, zabil několik mudlů a proměnil se v krysu. Stejně jako to dělával on a jeho přátelé při toukách po lese za úplňku. Sirius byl posléze dopaden a bez řádné obhajoby poslan do Azkabanu právě za tady tento čin. A samozřejmě i za tu údajnou zradu Potrových. Jak je ale možné, že se právě on v Azkabanu nezbláznil? Nebo nezemřel? Ostatním vězňům se to přece stávalo běžně. Mozkomorové, kteří pevnost hlídají, mají jednu základní hrozivou schopnost. Vysávají z vás hezké pocity, myšlenky a vzpomínky. Těch byl zbaven i Sirius, ovšem měl jednu vzpomínku, kterou mu ani azkabanští strážní nedokázali vzít. Věděl, že je nevinný. Nebyl to šťastný moment či vzpomínka, ale držela ho při zdravém rozumu a když už na něj doléhala tíha žaláře, byl schopný se proměnit ve svou zvířecí podobu. Psa a mozkomorové ho považovali za méně lidského a netušili, že to není tím, že by ztrácel rozum. Sirius se ale dlouho o žádný útěk nepokusil, vždyť byl zavřený celých 12 let. Nedokázal by totiž Petra jen tak najít a pomstít se a především dokázat, že on není zrádce a vrah. Pettigrew byl přece krysa a takových je na světě spousta. Tu ale došlo k zvláštní shodě okolností. Petr, aby si udržel kontakt se světem čarodějů a kouzelnic, si totiž za své působiště zvolil rodinu Weasleyových. Tam jako domácí mazlíček Prašivka přežíval celou dobu Siriusova pobytu v Azkabanu. A Sirius by se to asi nikdy nedozvěděl, kdyby nebylo jisté náhody. Při jedné popletalově návštěvě Azkabanu se totiž ministr kouzel dal do řeči právě s Blackem. Kromě toho, že ho překvapilo, že nestratil zdravý rozum, mu Cornelius ponechal svůj výtisk denního věžce, jelikož si Black stěžoval, že mu chybí vyluštění křížovek. To ale netušil, že po 12 letech nalezne na titulní straně svého ztraceného bývalého přítele. Noviny byly opatřeny fotografií rodiny Weasleyových v Egyptě. Ta tam navštívila syna a bratra Billa po výhře Artua Weasleyho v galeonové tombole denního věžce. Na fotografii měl Ron svou krysu na rameni a Black se nemohl zmýlit. Petrovu přeměnu viděl mnohokrát a navíc na jedné patce kryse chyběl prst.
Ten, který si Pettigrew uřízl, aby měl důkaz o své smrti. Toto Sirius se dostalo do situace, kdy on jediný věděl o tom, že služebník Lorda Voldemorta žije. Žije v Bradavicích a kdyby chtěl, může kdykoliv zaútočit na Harryho nebo někoho jiného. Neudělal to zřejmě jen proto, že nevěděl, jestli pán zla nabírá sílu nebo vůbec žije. A proč by červíček něco podnikal, když ho jako krysu vykrmovali a byl v bezpečí jak před Blackem, tak smrtijedy, kteří ho nemají zrovna v lásce. Právě proto, že po jeho hradě zaútočil Voldemort na Potrovi a ztratil moc. V Siriusovi však vědomí o Petrovi vytvořilo jakousi posedlost. Ta mu projasňovala mysl. Jednoho dne, když mu mozkomorové přinášeli jídlo, proměnil se ve psa a jelikož byl vychrtlý, prosmíkl se mřížemi. Skočil do vody a doplaval na pevninu, což je mimochodem výkon hodný mistra světa ve vytrvalostním plaváním, jelikož Azkaban je hodně daleko od pevniny a navíc je všude okolo ledová voda. Dá se tedy říct, že útěk se Siriusovi podařil díky vytvoření jakéhosi vnitřního patrona, tedy myšlenky, která byla odolná vůči houfu mozkomorů v pevnosti. Další události po jeho útěku si jistě pamatujete a nebudu je tady rozvádět. Já hlavně doufám, že se vám dnešní shrnutí jediného úspěšného útěku z Azkabanu líbilo. Ano, mohli byste namítat, utekli i nějací jiní smrtijedi a pochopitelně utekl i Barty Skrg junior. Ovšem, na rozdíl od Siriuse, těm ostatním musel pomoct někdo zvenčí. Sirius je jediný, kdo utekl své pomocí. Já ještě jednou doufám, že se vám dnešní díl Potrovy hodinky líbil a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste ho ohodnotili tlačítkem palec nahoru a odebírali tento kanál, abyste se dostali k dalšímu dílu Potrovy hodinky co nejdříve nebo k nějakému jinému videu, které by na tomto kanále mohlo vyjít.